Sponzory pořadu jsou statutární město České Budějovice, FCC, SM Produkt, South Bohemia Classic, největší tuzemská setinová rallye, napsala už svou 15. kapitolu a pro všechny přihlášené posádky, kterých bylo letos 170, připravili organizátoři opět nádherné trasy. Díky šipkovému itineráři, který je řekněme nedílnou součástí vybavení a všichni zúčastnění jej dostanou před startem, se opět dostali do těch nejhezčích zákoutí Jihočeského kraje a i letos zde byly k vidění nádherné vozy a značky jako Lagonda, Bentley, Mercedes-Benz, Austin Healey, MG, Jaguar, Porsche nebo třeba Alfa Romeo. Ano, i takhle může znít svátek milovníků klasických automobilů. Jan Šmíd vsadil na Škodu Felicia, která má necelých 1200 kubických centimetrů a 4stupňovou manuální převodovku. Je to Felice z roku 1962. Toto vozidlo jsme přivezlo člověk, ale přivezlo z Berlína. Pro mě Berlín letos, nebo i loňský rok, je pro mě takový srdcový místo, protože v Berlíně jsem mi našel oběťňák z Monte Carla, v Berlíně mám stejný auto koupený, takže Berlín nevím, co nás tomu táhne, ale je to auto z roku 1962. Bylo v takovém stavu, jak ho vidíte, máme už o 5 let, dělal si ho doktor, ale ten bohužel umřel a manželka ho prodávala. Jako díly jsou, kamarádů kolem je dost, kteří je mají, ale k tomuhle autu jsem se dostal tak, že otec chtěl červenou Felici, ale já jsem červenou Felici v životě nechtěl. Já jsem měl z Monte Carlo, jsem měl s 1000, mám plno 1000, ale tady ta žlutá nás prostě s manželkou, jsme se do ní zamilovali a chtěli jsme jí. Honzo, ty máš takové krásné propojení. Tady jsme sice na rally pravidelnosti, ale ty sám vlastně společně s Pavlem Kacerovským jezdíte normální rally. Byť s historickým vozem, ale jezdíte tu rally na rychlost. Kterou preferuješ, kterou upřednostňuješ, která pro tebe má třeba větší srdcovou záležitost? No, obojí je krásný. U té klasické rally, co jedeme s Pavlem, tak je to prostě adrenalin a prostě to zázemí s klukama, všechno prostě i perfektní parta. A tady je to samé na tom South Bohemia, jo. Kamarádi, všechno kolem a prostě jedeme se sem podívat, krásný program připravený, krásná krajina a proto sem jezdíme. Vše ovšem začalo, jak už bývá dobrým zvykem, na Českobudějovickém náměstí Přemysla Otakara II. První etapa měla zhruba 140 kilometrů a na trase čekali na posádky úvodní 4 RTety, tedy regularity testy neboli zkoušky pravidelnosti. Mezi nimi byl ovšem schován i test tajný, který mimo jiné prověřil dokonalé soustředění a souhru všech dvojic. Ta úplně první oficiální RTeta byla u Ústředního automotoklubu České republiky a dalo by se říci, že některým doslova zamotala hlavu i ruce. Následný test přesnosti byl v podniku Steinbauer Lechner a nabídl libůstku v podobě průjezdu stejnojmennou fabrikou. Poté už v Hluboké nad Vltavou proběhla pauza na kávu, po které měli všichni možnost se svými vozy přejet po červeném koberci a cítit se jako opravdové hvězdy této soutěže. Ani letos zde nechyběli Aleš Lexa a Šárka Kadlexová. Tento manželský pár sází už několik let na vůz Paula Newmana a dámská posádka Eva a Alžběta Knížkovi si zase užívají jízdu v Porsche 911. To nám pořídil manžel. Alžbětko, jak často ty vlastně naviguješ? Protože já si pamatuju, že vy jste tady loni už byli a dokonce jste byli druhé v dámské posádce. Ano, tak 2krát za rok, tak. Ještě na jarním rally jezdíme a na tomhle, no. Evo, co vás vůbec přivedlo na tyhle ty soutěže? Láska k normálním manuálním autům, co voní po benzínu a jdou slyšet, tak to asi. Heureka, to ráda slyším od ženy. Auta. Alžbět, co je pro tebe nejtěžší, nebo co ses vlastně musela učit? Asi nic. My nejezdíme si pro výhru s mamkou. Takže my to máme jako zábavu spíš. No a nejtěžší je se nepohádat po cestě samozřejmě, že jo. Že jsou chvilky, kdy je to hodně náročný. Aleši, prozraď mi, nádherný Datsun, jak jsi k němu vlastně přišel?
Je to 32 let stará historie, kdy my muži dospíváme později, takže jsme si postupně sehnali auto a udělali jsme ho do Paula Newmana a jezdíme s tím všude možně, po celé Evropě velmi rádi a za chvilku trhneme 290 000 kilometrů. Najete jich. Vy nejezdíte podobné soutěže jenom u nás, takže Šárko, kde jste byli? Já si myslím, že jenom u nás. Tady si jezdíme, tohle setinový u nás, ale letos Rakousko. Letos jsme si dali nádhernou teda taky soutěž krásnou na Drzáka. Bad Goinzern, Rakousko krásný, Závod do vrchu veteráni a bez stopek na přesnost. Rallyový závodník Vojtěch Štajf je, už by se dalo říci, pravidelným účastníkem South Bohemia Classic a letos dal dokonce přednost této setinové soutěži před sprintkou ve Vyškově. Myslím, že jsme vynechali asi 3 ročníky a jede se 15. tak myslím, že jsme tady byli tak 12krát. Poprvé jsme to jeli v roce 2013 s manželkou, takže možná ne 12krát, 10krát určitě, ale. Hele, tak já jsem úplně prapůvodně po vyhraný Plzni a 3. místě, nebo respektive v poháru 2 plus 2. místě za Honzou Černým v Příbrami, tak jsem uvažoval, jestli nepojedu do Vyškova, ale na druhou stranu tohle je klasika prostě a letos ten P2 plus nebyl úplně v plánu celý, takže jsem se rozhodl, že dám přednost Českému Krumlovu a myslím, že jsme dobře udělali, i když nám to dneska skoro vůbec nejde. Po 12. jak je možné, že ti to nejde, takže co jsi zkazil, přiznej se. Hele, ono samozřejmě, kdyby to člověk chtěl dělat jako na úrovni a chtěl by se jako zlepšovat, tak by to chtělo jezdit pokaždý se stejným autem, možná i se stejným spolujezdcem, někde trénovat, pronajmout si fotobuňky, jezdit na parkovišti, zkoušet, kdy tam ten čumák trošku strčí člověk a zároveň ta komunikace v tom autě, my nevíme, jestli je lepší odečítat nebo naopak říkat ten čas za sebou, já si tam píšu nějaký papírky, prostě jsme v tom naprosto amatéři, takže pokaždý zkoušíme trošku něco jiného a podle toho to vypadá, no. Po cíli v historickém centru Českého Krumlova se všichni vydali do hotelu Resort Relax v Dolní Vltavici, tedy hlavního dějiště celého podniku, a zakončili zde opět stylově první etapu. Někteří zakusili letošní South Bohemia Classic s historickým vozem poprvé a jiní zase doslova útočili na vítězství. Tato soutěž je plná příběhů a krásných aut. Například František Fošum jel s druhým nejstarším MG ve startovní listině. Tak je to MG TD z roku 1953, je to taky anglický malý sporták, který má ty tvary pořád předválečního charakteru, ale vyrábělo se to ještě pár let po válce, asi do roku myslím 58, 59. A je to slabý auto, ale lehký, takže to jede docela pěkně. Slabý znamená co? Takže co to má pod kapotou? Je tam jenom 1250 kubíků, asi 50 koní. Převodovka? To je 4stupňová. A teď mi prozrať, protože jsi říkal anglické a víme, že MG je anglické auto. Jak to, že máš ale řízení na té, řekněme, naší přívětivější straně? Oni Angličani s tím autem udělali docela díru na trhu a vyváželi to do Evropy, do Ameriky, takže je spousta aut s normálně levostranným řízením. Je to taková odpočinková akce, kterou si člověk prostě tady užije u nás a je to u mě tady prakticky kolem baráku se jede, tak je to u mě doma, tak jsme si s kamarádem řekli, to musíme zkusit a že jsme tady. S veteránem jsem tu poprvé. Jo, takže byli jsme, loni jsme to zkusili, ale to jsme měli moderní auto, takže jsme byli v té kategorii exkluziv, ale letos jedeme poprvé s veteránem, tady s tím krásným Mustangem a vlastně jsme teď vlastně v tom celkovém hodnocení, jo, takže my uvidíme, jak to dopadne. No. Co tě přivedlo do Mustanga, do tady téhleté nádherné Ameriky, která stojí za tebou? Vyzkoušeli jsme si nějaký auta, aby jsem se hlavně do něj vešel, takže Mustang jako je velký auto a v celku se tam poskládám, než oproti anglickým autům a tím evropským starším, tam jsou prostě tam málo místa a takže to byla ta volba, že proto jsme šli do toho Forda. Albert Pance a Martina Fau, já vás vítám na další vaší South Bohemia Classic. Alberte, vy jste tak jako docela převzali po té druhé rodinné posádce, na kterou jsme tady na South Bohemia Classic zvyklí, jste převzali tu štafetu v tom vedení, jsme se koukali.
Nebylo to úplně tak plánovaný, ale podle výsledku to tak vypadá. Brácha ten s tátou nemohli jet, takže se omlouvají, tak nám dali plnou moc, aby jsme se to takhle nějak jako zhostili. No. Martino, jak dlouho vy už vlastně takhle jezdíte? Kdy jste vůbec, vzpomenete si ještě, když jste poprvé s Albertem absolvovala vaši první rally pravidelnost? Jasně, to bylo roku 2018, takže my jezdíme, už taky dlouho, 6 let, pravidelně. Alberte, co jste vyvezli na 15. podnik? Co jsme vyvezli? Jaguara, je to osvědčený stroj, je to Jaguar E-Type, který s náma jezdí už mnoho let a myslím si, že je v dobré formě. Jakožto vedoucí posádky, já se musím zeptat navigátorky, co je takovým tím správným kořením toho navigátora, co je tím správným klíčem? Klid. Ne, za prvé je to klid a za druhé organizace. Každý navigátor musí mít v tu chvilku jasno, co jede, jak bude počítat, jak to bude vypadat a třeba trošku taky přemýšlet o tom, jestli tam není nějaká nástraha, ze kterou by se měl prostě utkat, ale jinak nic než klid a rytmus tam neplatí. Tomáš a Katka Fialovi, Tome, představte nám toho nádherného Austina Healeyho. Tak jedná se o Austin Healey 100/4 BN2 z roku 1956. Je to pravidelný účastník South Bohemia Classic a vždycky si tu jízdu hrozně užíváme. Katko, jak vám to funguje? Protože ta posádka musí fungovat společně a já předpokládám, že vy fungujete společně nejenom v tom autě. Jo, já si myslím, že to funguje skvěle. Určitě, když si nevím rady, tak Tomáš mi vždycky pomůže, takže si myslím, že ta spolupráce je výborná. Co je nejtěžšího na rally pravidelnosti pro tebe jako pro navigátorku? Je to přesné trefení se takzvaně s těma stopkama do toho průjezdního bodu, nebo co je vlastně to nejhorší? Přesně tak, ta navigace sama o sobě není tak složitá, spíš jde o to počítání, přece jenom na ty stopky tak dobře v autě nevidíte a vždycky mám strach, abych to náhodou manželovi nepokazila. Ze zázemí v hotelu Resort Relax v Dolní Vltavici vyrážely posádky v sobotu ráno vstříc dalším kilometrům, kterých bylo tentokrát zhruba 280 a také následujícím zajímavým regularity testům. V samotném úvodu druhého dne samozřejmě nechyběla bezmotorová zkouška přímo na Lipně a po ní následovala zajímavě namotaná erteta na motokárové trati v Horní Plané. Po loňské premiéře si letošní South Bohemia Classic opět nenechala ujít legenda českého rallyového sportu navigátor Petr Gross a i tentokrát se řízení ujala jeho manželka Dana. Sestava zůstala stejná, Petr naviguje mezi jednotlivýma ertetama, protože ty považuje, nevím, jak to říct úplně slušně, prostě se mu nelíbí, je to na něho příliš krátký a takže na první ertetě zahodil papíry, a to si vyřizujte sami s Fandou, já budu navigovat. Naviguje perfektně, já bych občas mohla lepší poslouchat, protože mám občas svoji hlavu, ale Petr si mě dokáže srovnat, takže Petr vepředu a Fanda Poláček, spolujezdec Vlasty Hodaňa, ten mě naviguje na těch ertetách. Já koukám, že vám zůstal i favorit stejný. Jo, tak Petr je hrdým majitelem tohoto vozu, takže a letos funguje lépe, protože kluci z motorsportu tam udělali převodovku, takže letos se tolik já netrápím. Petře, já se tě musím zeptat. Řekni mi, jste tady zase po roce s Danou, je lepší nebo horší než loni? Petře, je to favorit, je to tvůj favorit. Ale řekni mi, co takhle, je tam ještě pořád to, že byste sedli do něčeho rychlejšího? Já neříkám úplně rychlejšího závodáku, ale rychlejšího historika? Ne. Druhá etapa provedla všechny zúčastněné těmi nejhezčími místy Šumavy. Milovníci těchto soutěží si projeli některé pasáže a dostali se na místa, která budou v říjnu zahrnuta do programu Central European Rally. Tento podnik mistrovství světa v automobilových soutěžích i letos proběhne na území 3 států, tedy Rakouska, Německa a právě České republiky. To, že jedeme po tratích Central European Rally, má více důvodů. Jednak se jako pořadatel Rally Český Krumlov podílíme na organizaci soutěže. Zároveň jsme tady na Šumavě byli se South Bohemia Classic naposledy před nějakými 9 lety a i to je důvod, proč jsme se sem vrátili. Byť letos chybí v harmonogramu Grand Prix Kaplice tradiční součást naší akce, ale je to právě z toho důvodu, abychom mohli být tady.
Jaké to je pro tebe, jakožto taky mimo jiné, nejenom organizátora, ale i soutěžáka, podívat se do míst a projet si ta místa a chystat vůbec. Nejprve South Bohemia Classic a potom se podílet i na té Central European Rally. Jo, české cesty jsou skvělé. Jednak krajinou, kudy jedeme, ale jednak i tím charakterem, kde se pojede i ta velká soutěž. Pro nás je to obrovská událost, že máme podnik VRC tady u nás v jižních Čechách. Děláme maximum, aby se ta česká část povedla. A South Bohemia Classic je jenom takový bonus a odměna pro ty účastníky našich veteránských akcí, že se můžou svést právě po takových zajímavých lokalitách. Ve známé Klostermanově chatě, která letos slaví 100. výročí od svého otevření, byla příznačně situována sobotní obědová pauza, po níž už posádky pokračovaly vstříc závěrečné odpolední sekci. V té na ně čekali poslední 4 ohlášené testy pravidelnosti a jeden z nich je dokonce zavedl až do ráje milovníků zimních sportů, tedy na Zadov. Odtud pak zamířili zpět k Lipenské přehradě do vytouženého cíle. Také letos jim s úsměvem na rtech projel Jan Pícha se Škodou 130 RS. Tyhle sedačce je otlačený zadek Emila Trinera, takže to je auto, s kterým závodil Emil Triner. Vím, že jsem se na to ptala loni, ale jaké to je znovu v tom sedět a ještě k tomu na jeho sedačce? No samozřejmě vzpomínky, nostalgie a 3 roky závodění, to se nedá smazat. No a hlavně se snažíme neudělat mu ostudu úplně velkou. Lidi se ptají, přijede Emil, pojede s tím, tak musím teda říct, že bohužel nepojede, pojedu já. Ale tak to nesmí vypadat úplně strašně. Honzo, jak je to vlastně ten závodák, který byl zvyklý jezdit ty rychlostní zkoušky, čili na rychlost, tlačit v tom provoze se svojí slečnou navigátorkou na tu přesnost? Tak ono to právě na tu přesnost moc není, to se s tím jezdí těžko a my si užíváme spíš ty přejezdy. A protože to auto nemá vlastně chlazení s ventilátorem, jenom čistě náporový, tak my potřebujeme pořád jet. My se nesmíme zastavit, takže nesmíme zastavit v žádné zácpě a nikde prostě zůstat díl stát, pak se začne vařit. Takže potřebujeme, aby to jelo a to znamená, aby to jelo svižně. Takže to si pak užíváme a na to je to takováhle krásná výška, jako dneska po Šumavě, na to úplně jako dělaná. South Bohemia Classic 2024 byla opět nezapomenutelná a návrat na šumavské silničky byl jistě nejen zajímavým zpestřením pro všechny zúčastněné. Letos, jak jsme se vrátili po letech na Šumavu a na Modravu, nádhera. Je vidět, že silničáři udělali spoustu práce, protože ty silničky se šíří jako neskutečně, že to bylo takhle šíří, že je čím dál tím víc krásných silnic a žijeme v krásných vlastně prostředí, v krásném státě. Já jsem úplně nadšenej teď z toho, já jsem úplně v euforii prostě z letošního South Bohemia Classic z 15. ročníku. Nádhera. Lidí všude, jak v Monte Carlu, prostě nadšeně mávali děti, no. Já nemám ani slova, no. Jsi člověk, který vlastně tady stojí u tohoto počinu od prvopočátku, řekněme, téměř od prvopočátku, nebo dalo by se říct vlastně od prvopočátku, jaké to je pro tebe vidět tu vzrůstající tendenci? Já jsem nevěřil tomu, když Karel Machů, já nevím, na nějakým 3. nebo kolikátým ročníku řekl, Budějovicí na náměstí uděláme z toho jeho českou Mille Milia a ono letošních 170 posádek, nebo já nevím, jestli někdo jako odřekl, ale bylo přihlášených 170 posádek, to je neskutečná porce. Vemte si, že to jsou bezmála 3 hodiny. Teď my tady dojedeme do cíle a v Budějcích ještě startují na náměstí. Jo, to je jako jenom ten hád, jenom organizačně to zvládnout. Albert Pance s Martinou Fau nakonec vedení udrželi a stali se těmi absolutně nejlepšími. Jako je to neuvěřitelný pocit. My sem jezdíme spousta let a bojujeme tady vždycky do první 5 a je to fakt těžký obstát v té konkurenci. Bráchovi se to loni povedlo, my jsme potom toužili předloni, já jsem to bráchovi samozřejmě moc přál, ale tady to v té konkurenci obrovsky potěší. My jsme včera jeli ve strašné pohodě a fakt se nám dařilo, na co jsme sáhli. To byl takový ten moment, jak vy odjedete úsek, přijde vám výsledek, vy otevřete ten výsledek a všechny ty časy, které tam vidíte, ty penalizace, tak jsou prostě super. Takže já si myslím, že klíčem bylo, že se nám strašně dobře podařil ten včerejšek a dneska jsme možná nejeli tak úplně jako včera, ale jeli jsme vyrovnaně, jeli jsme dobře a myslím si, že ten klíč je prostě neudělat velkou chybu. 15. ročník největší tuzemské setinové rally byl opět zajímavý a plný úžasných příběhů. Sponzory pořadu jsou statutární město České Budějovice, FCC,
SM Produkt.